Čau, čau, čau lidi, tady mě přistává zdravím u dalšího dobrodružství z naší herní ságy ze hry Far Cry 4. Takže minulém díle jsme zničili to vlčí doupě, potrestali jsme ty vlky, zničili jsme jich sídlo a tak dále, splnili jsme nějaký ty úkoly. Každopádně dneska jsem říkal, že se vrhneme trošku na to farmení, ale já bych to dneska zatím ještě nechal bejt, zatím je na to času dost, až budeme mít trošku více prozkoumanou oblast, takže... My se teď určitě každopádně vydáme do hlavního sídla Dunhampuru. Doufám, že to říkám správně, já věřím, že ano. A podíváme se na další úkoly, protože opravdu práce tu dost. Každopádně, mám tady pár vychytávek nových, protože jsem si za ty Uplay body koupil AGM-ko 9. Koupil jsem si... rychle prodat. Ještě prodáme toto rychle. Doplnit munici, doplníme. A teď vám ukážu teda, co jsem si koupil. Mám tady za těch ty body tu AGM-ku, takže já bych si ji koupil docela, respektive vzal, proč ne? To vůbec není špatný nápad. Pak bych tu měl mít další otevřený věci, ne teda tady přímo, ale... Mám tady vlastně otevřený další nové možnosti a to je tím, že jsem si vlastně koupil, respektive zase za ty play body otevřel lepší ty slony. To uvidíte později vlastně, teď to ani nemusím o tom mluvit, teď byla nejdůležitější ta zbraň, dá se říci. A my se teď tady vrhneme teda na Elko pro úkol pro Linkinuse. Takže se dáme do toho. Doufám, že nás Sičák nějak nebude chtít strestat nebo tak, protože uvidíme, co to bude za Sičáka. Každopádně tady by se hodila nějaká... nějaký stroj, protože to by se nám šiklo. Tak tady určitě někde... Já slyším opice. Na ty určitě taky časem dojde, nebojte. Tak, ale my tady budeme si vezmeme radši než jí. Drkolku, nebudu úplně riskovat, protože nejsem žádný velký řidič. No, jak já vím, tak já nejsem řidič ani s tímhle, tak tam to tam s tím, ale dobrý. Tak tam klidu dojedem. Jinak, teď jsem připravený. Video by mělo být delší, trošku než... Tady někde poděkou zkušili, teď to prasadlo, tady necháme taky bej. Ale tak tady jim pomůžeme, ale tady jim pomůžeme, ne, že ne. A je po něm. Takhle se pomáhají, když jednou střelíte a je po něm. Takhle to vypadá velká výpomoc, ale dobrý. Mně to vůbec nevadí, já rád pomůžu. Hele, žodnický žeton. To se hodí. Tak, my můžeme dál, nerušeně. Nějak nám to klouče. Ale máme tady nějaký termický body. Za to bychom měli pak tak něco expit. Takže by se vyzískává. Hele, jela, nejela, nejela. No já ty zvířata tady asi necháme. Chtěl jsem bejt drsnej a přejet je, ale ty to asi necháme bejt. Asi je to... To je pravda, že teď je to zbytečný. Ale tohle já tu nechci nechat, teď se nám hodějí. Těch není nikdy dost, takže ty určitě spacifikujem. Jednak do kopy, proč ne? A peněz respektive taky není nikdy dost. Mám jenom nějaký necelých 148, protože není zrovna žádný velký zázrak teda. Jasně, že jsem jich určitě už hodně zapomněl. Ale to nevadí, každopádně musíme dojet tamhle, tam to ukazuje. Ale opět, mám samý opět sledovat.
Helfem. Vidíme, co nám pan Longinus dá za quest. Ale tady první určitě vezmeme ty krabice. Takže vezmeme kluby. Jsou nějaký etemy a není to opravdu nikdy dost. Musím tam najít třeba nějaký úžitečný věci. Třeba zlatý slon, to se hodí každý den, že jo. To je jasná volba. Každopádně. Tak, budeme tu mít nějaký úkol. Welcome. I am Longinus. And you? You are AJ. Welcome to my church. Away from church. That sells guns? Of course. Well, the meek shall inherit the earth, my friend. All they need are some good guns. Revelation 5:5. It is the most invigorating read. And one of the elders saith unto me, Weep not! Behold the Lion of the tribe of Judah, the root of David hath prevailed to open the book and loose the seven seals thereof. It is our Savior. It is our Savior returned to us as a lion, a warrior. So I started thinking to myself, when the Son of God is reborn, what gun would he use? When Christ returns to break the seven seals and bring about the rapture, he returns as a lion, yes? A lion needs teeth. What gun would Jesus choose? Deuteronomy 32:47? For there are no empty words for you, but your very life. Well, maybe Revelations 19:11. The discretion of a man deferreth his anger. I don't know what you're talking about. A soldier knows. A soldier always knows. For we have seen the rapture and survived it. You need guns to do righteous work, AJ. For every gun is a Bible. For every bullet, a sermon. And for every radio tower that you free from pagans' lies, I will give you something. A reward. It is the will of God. Here. This is for the first one. Manipur is under attack! We need fighters here Sabah, now! What's happening? We're under attack! Stay away! Oh, shit! He said to them, go forth into all the world and proclaim the gospel to the whole of creation! No výborně, takže každopádně máme tady jednoho cvoka, ale bude nám dávat věci za to, což se určitě hodí. A naším cílem je teda, jak asi bych očekávali dojet zpátky. No jo, teď nemám úplně na vás čas, borci. Takže zpátky do vanna. No to jsem mohl klidně před, to nevadí. I wish you could remember what it was like back then, Audrey. Your mother and I, tak, when you on her ship, oh, přidáme, protože potřebuji helpnou. She was never happier than she was back máme then, and I should save this day for myself. Do naší základny, protože pod těžkým útokem. Nejinak každopádně ten Longinu, to je takový způsob. Ale, má to i svá velká pozitiva. Je mi líto, já vám teď zrovna pomoct nějak nemůžu. Mám tady trošku jiné úkoly. Kde? Tak nemůžete pomáhat všem. Lidi, no tak. Tak přidej. Tam skoro budem. Výborně, jsme tady. Tohle co jsme zvládli, každopádně. To jsem nechtěl, ale dobře. I'm here, Sabal. How can I help? Damn it! Keep your head down and save whoever you can. I'm not far. I'll be there soon with help. Jak svůj pistol a nechci tuhle zbraň.
Je, no tak se to, to děkuju. Každopádně my je tady ještě prohledáme. A my to vezmeme ještě tudy mám, protože asi holk budeme přijet trošku lukem. No já jsem levej, ale... Děláme trošku akci tady. Sakra. Tak, ty schoř. Čáku. Au, no to jsem zrovna nechtěl teda. Já. Tak, tohle to bychom měli. Ne, to by bylo moc jednoduchý. Vůbec tomu nevěřím, že by to bylo až tak jednoduchý. Tak, nějak nám to jako nejde, tady se trošku zdrháváme, ale... Au. Je, já tady furt jenom hořím, já se nezda, že bych udělal něco jiného. Výborně, no, to jsem si vždycky přál, aby dorážili posily. Každopádně by to chtělo nějaký upgrade trošku zbraní. Protože tady s tou hroznou zbraní opravdu nemám ani nemyslnou šanci. No nechci už důsledku. Když to asi dej, tak je to jedna z velkých šancí. Au! Dana do hlavy, not bad. Tak, pomůžeme tady trošku Batře, když nás to tak slušně žádají. Tak, tohle to bychom zvládli.
Trvalo to trošku déle, než bych očekával, ale lepší než nic. No jo, neřvi furt. Tady někdo furt své. Tak, to vidí. Badra! Badra, where are you? Někomu musím pomáhat, ale nejlepší, že to člověk nikdy nic nemá. Tak pojď, Badro. No to je fajn, že jsem v pohodě. The people need to see her. It'll comfort them. She's just a child, Sabal, and she's terrified. I'll take her home, and then we'll worry about the people, okay? Thank you. You're okay. This is what we get for rescuing Ajay. We hit Paul's house, he slaughters a village. This isn't on Ajay, it's on me. We can't worry about that now. They took the outpost, and they have hostages. Fine. The outpost first. Without it, we're cut off from the others. Takže máme tady další hotový úkol, což je určitě velké plus, protože to byl hlavní cíl dnešního dílu. Ale ještě nemáme zdaleka tak hotový. Ještě tady trošku oberem ty mrtvoly. Je mi líto, ale je to pro dobrotu. Jirák The people of Kirat depend on the Golden Path for protection. We cannot let them down. Rescue the hostages, brother. Nejsem, dostanete se k horké vesničce, no to teď necháme bejt, na to není čas. Každopádně, bych to viděl, no, že tady už asi nic prohledáme. Náčelníky, no výborně, no, tak to byla věc, kterou jsem si vždycky přál. Každopádně, je to smutná atmosféra, je mi to jasné, ale my se musíme dostat dovnitř, trošku si nakoupit a připravit se na příští cestu. Doplnit munici určitě, koupit a upravit, takže asi bych to, no, pistole ne, dáme si pistol, nebo tady vlastně máme i tu, ten luk. Máme tu brokovnici. Každopádně, já bych to viděl, jestli dáme tady AGM-ku. Prostě to je klasika, ať se na mě nikdo nezlobí. A k tomu si dáme... Kde jsem to viděl samozřejmě. A jestli dáme... Kdybychom si mohli dát reflexní už, ale... Kondence... Tak si ho dáme, koupíme si už ten... Ten bude lepší. Nebudu si na to vůbec nic kupovat. A uvidíme, jak to dopadne. Takže máme to si zakoupení, to je fajn. Ale teď se hold musíme zbavit tady kalachů. A tady prodáme samozřejmě nepotřebné věci úplně zbytečně. Za 36 tisíc, takže dá se říct, že to máme téměř zpátky. Tak a nechá... A já si myslím, že pro ten dnešek by to tak nějak bohatě mohlo stačit, takže... Pokud se video líbilo, tak mi můžete určitě podpořit komentem, odběrem, lajkem. Pokud máte nějaké připomínky, tak budu rád za nějaký ten koment. A my se uvidíme určitě u příštího dílu, buď z této nebo z jakékoliv jiné hry. Tak jo lidi, mějte se, čau čau.